Jsme tady zpátky z Tipsport Premier League 2020 a máme za sebou tři nádherné zápasy. Alexander Mašek porazil Michala Onda 6-5, potom Dan Barbořák prohrál s Adamem Gavlasem 3-6, no a před chvílí Michal Švejda 6-0 porazil Davida Rossiho. No a na nás čeká souboj číslo 4, Vítězslav Sedlák a Pavel Jirkal. Hej, kluci. Ahoj, zdravím. Zeptám se vás, jak jste si to včera užili a jak se těšíte na dnešek, tak Pavle, když tě vidíme. Tak já jsem si to včera užil hodně, myslím si, že to byl docela dramatický zápas, i když samozřejmě ty výkony nebyly až takový, jak bych čekal, ale myslím si, že jako super, takže za mě dobrý, dneska nervozitka už trošku opadla, tak na to bude lepší. Včera jsi to měl těžký, vyhrál si vlastně v prvním zápase hnedka, takže jasný, že to byl takový ten vykopávací. Teď přece jenom už jsi to zažil, tak to bude asi lepší. No a Víťa, ten včera vyhrál 6-3, tak jaký to včera, Víťo, bylo? Včera to bylo dobrý, nervozita byla moc velká, ale jako nějak jsme to ustáli. Dneska už je to lepší, tak doufám, že předvedeme oba dva lepší šipky. Tak se na vás těším. Máte oba tři šipky na rozházení a potom už půjdeme rovnou na střed. Tak pojďte na ty tři šipky. Tak jako první půjde na střed Vítě Sedlák. Mimo. Outside. Outside. Ok, outside. Takže začíná Pavel. Outside. Ok, outside. Zvolený. OK, 25, takže do zápasu bude začínat Vítězslav Sedlák. Game on. Ať to jde. Šedá stát. OK, 60. Jedno 180. OK, 180. Třicet. OK, 30. Jedno 100. OK, 100. Ale ne, 41. OK, 41. OK, 45. 70. OK, 70. OK, 60. 140. OK, 140. 98. OK, 98. 53. OK, 53. 3. Zavřeno třetí šipkou. OK, game shot, Pavel Jirkal. Ta v zápasu 0-1 do druhého legu začíná Pavel. Game on. OK, 41. 60. OK, 60.
Jedno 100. OK, 100. Jedno 137. OK, 137. Okay, 45. 60. Okay, 60. 140. Okay, 140. Okay, 58. Are you starting? Okay, 59. Enough to. Okay, 100. This is 41. Okay, 41. 22. Okay, game shot. Vítěz Sedlák, stav zápasu 1-1. Do třetího legu začíná Vítěz. Game on. Okay, 60. Jedno 100. OK, 100. 100. OK, 100. 45. OK, 45. 95. Okay, 95. 60. Okay, 60. 85. Okay, 85. 100. Okay, 100. 100. Okay, 100. 83. Okay, 83. 25. Okay, 25. Zavřenou třetí šipkou. Okay, game shot, Pavel Jirkal. Stav zápasu 1-2. Do čtvrtého legu začíná Pavel. Game on. 47. OK. 47. 135. OK. 135.
Jedno 100. OK, 100. Okay, 99. 140. 59. 140. Okay, 140. 94. Okay, 94. 58. Okay, 58. 78. Okay, 78. Zavřeno první šipkou. Okay, game shot, Pavel Jirkal. Tam v zápasu 1-3 do pátého legu začíná. Okay, 140. Okay, 95. 140. Okay, 140. 140. Okay, 140. 140. Okay, 140. 99. Okay, 99. 57. Okay, 57. 26. Okay, 26. 2. Okay, game shot, Vítěz Sedlák. Stav zápasu 2-3. Do šestého legu začíná Pavel. Game on. Okay, 60. 95. Okay, 95. 43. Okay, 43. 81. Okay, 81. 55. Okay, 55. 134. Okay, 134. 100. Okay, 100.
97. OK, 97. OK, 60. 62. OK, 62. 137. OK, 137. 2. šipkou. OK, game shot, Pavel Jirka, stav zápasu 2-4, do 7. legu začíná Víťa, game on. OK, 140. 100. OK, 100. 99. OK, 99. 140. OK, 140. 128. OK, 128. 78. OK, 78. 58. OK, 58. 119. OK, 119. 3. OK, game shot, Vítěz Sedlák, stav zápasu 3-4, do 8. legu začíná Vítě. Pavel, pardon, game on. 60. OK, 60. 86. OK, 86. 100. OK, 100. 59. OK, 59. 22. OK, 22. 78. OK, 78. 97. OK, 97. 136. OK, 136. 140. OK, 140.
90. OK, 90. Okay, 42. Zavřeno druhou. Okay, game shot. Svítě sedlák za zápasu 4-4 do 9. legu začíná Vítě. Game on. Okay, 60. Jedno 100. OK, 100. OK, 45. Jedno 100. OK, 100. 99. OK, 99. 83. 50. OK, 50. 55. OK, 55. 97. OK, 97. 59. OK, 59. 46. OK, 36. 48. OK, 48. 3. Game shot, Vítě Sedlák, stav zápasu 5-4 do 10. legu, začíná Pavel, game on. OK, 60. 45. OK, 45. 50. OK, 50. 55. OK, 55. 40. OK, 40. 140. OK, 140. 85. OK, 85. 95. OK, 95. 99. OK,
OK, 99. 99. OK, 99. OK, 131. Come on! Game shot and the match. Vítěz sedlák. Konec zápasu, výsledek 6-4 pro Víťu, zavření bulem. Rozhodující v desátém legu, takže gratulace Víťovi, ale pogratulovat určitě se sluší i Pavlovi, protože máme dobrý výkon. Já na tom stavě do příštích zápasů. Víťo, tak co, nervozita stejně jako včera? No, tak jo, po tom, co jsem hrál, určitě. Ale nakonec je to další bod do tabulky? Jo, je to skvělý. Děkuju za to Pavlovi. Nemáš zač. Pavel začal výborně do zápasu, začal hnedka 180, takže děkujeme za další 500 a budeme držet palce do zítřejších zápasů, ať se tip povede urvat nějaký to vítězství. To je pro tuhle chvíli všechno a my za zhruba 5 minut budeme vstupovat zase zpátky a budeme se těšit na zápas mezi Davidem Pískem a Ondřejem Kysilkou.